Čau youtubaři, toto je můj první Lego vlak, který neobsahuje díly z originálního Lego vlaku z Lego City. Všechno je postaveno z normálních kostek a kola vlaku jsou normální kola out bez pneumatik. Zase pantograf je z tamtoho jeřábu. Takže obsahuje lokomotivu, samozřejmě elektrickou, potom nákladní vagon s odjímatelným předvestím a osobní vagon, který má z této strany i dveře. Takže tak může jezdit. Tak, nejdřív ukážu lokomotivu. Takže zde se to dá rozpojit, dokonce ty nárazníky. Takže to je ta lokomotiva. Má sundávatelnou střechu. Má sundávací kokpit. Panáček. I druhý. Má to otevíratelné dveře. Jako okýnka. Zašprejt na prst. Můžu otevřít. Stejný i tady. Tady a tady. Pokud se sám dát. Tak. A to. Jsou oddávat nárazníky. Takhle vypadá podvozek, normální kola. Tak. Tohle je nákladní vůz, jednoduchý podvozek. A poslední je osobní vagon s otevíracími dveřmi. A takhle vypadá vagon bez střechy. Možná sem do nějaký sedačky, ještě nevím. Jo? Komentujte a hodnoťte, čau.